hodlám jeden příběh na vědomost veřejnosti širší dát. I když se možná k téhle mojí historii nebudete znát, já přesto doufám, že se najde aspoň v koutku ten, kdo rázem ocení. Jak moje máma včera řádila na rodičovském sdružení. Dostala totiž tuhle lístek, že škola jí vážně nabádá. Ať se v oblečení usadí a chování své trochu ovládá. Prý se nehodí, když pánové ji neminou bez poohlížení. A tahle výzva byla podepsána sekretářem sdružení. Jenže nepočítal autor psaní, že to mámu hrozně rozlobí. Že se hned vypraví, až bude schůze, kterou prvně řečí ozdobí. Že projde ve své mini sukni třídou k tabuli a rázem vypění. Tak řeknu vám, co si myslím o tom celém povedeném sdružení. Prý nosím sukni krátkou, což tu pány tak i dámy značně uráží. A spousta vašich kousků hezky tiše schovaná asi nepřekáží. Třeba pan magistr mě sedmkrát zval domů prý na sbírku umění. Takhle povím vám tu hezky zvolna vše, co vím o slavném sdružení. Například přítomný pan doktor tráví celé noci v tichých putikách. A všichni víte, že pan pokladník, když sebral školní prachy, tiše plák. A paní Radová svou lásku, co chová k rumu, asi nezmění. Prosím, pochopte.